Krásný dobrý den všem, kteří mají zájem a kteří se chtějí dozvědět něco o stavu české házené. Jaroslav Chvalný, můj dnešní respondent a host a staronový předseda Českého svazu házené, nám teď řekne, v jakém stavu našel staronový předseda házenkářské hnutí a kterým směrem by se házená chtěla v následujících týdnech, měsících a letech vydat. Pane Chvalný, dobrý den, já už jsem to lehce nakousl. Vy jste pár let, celkem 12, prezidentem svazu už byl. Pak jste se odmlčel a ní jste se vrátil. Co vás vedlo k tomu návratu? Určitě to byla záležitost podpory hnutí nebo myšlenky, která se urodila zejména v extraligových klubech, že by mělo dojít ke změně ve vedení svazu a my samozřejmě přišli i za mnou, jestli bych tuhle funkci znovu jak si neobnovil pro svoji osobu. Já říkám samozřejmě, že ano, pokud bude zájem a pokud budu mít dobrý tým. Chápu to správně, že ta iniciativa k návratu nevzešla od vás, ale přímo z házenkářského hnutí. Trošku mě to připomíná situaci v Bayernu Mnichov, kde když lákali Ralfa Ragnika, tak ten řekl, že o tom, že se vrátí, rozhodl jeho pes, jako, že krásně zaštěkal. Tak co rozhodlo, že se vrátíte vy? Především proto, že k tý házený vztah mám, že si myslím, že něco umím, že jsem si odpočinul po těch 12 letech práce a že je zájem, tak to člověka vždycky potěší. Psa nemám. každý předseda nebo každý člověk v řídící funkci má určitý styl své práce. Vy jste 5 let ve funkci nebyl, pak jste se vrátil. V jakém stavu jste našel svaz? Potažmo vaši kancelář, pokud zůstala stejná. Svaz jsem našel ve stavu, který zhruba odpovídá tomu, co se odehrálo před koncem minulé exekutivy, respektive minulého prezidenta. To znamená, některé vztahy byly narušené, některé principy, které já ctím, nefungovaly, systém kontroly nefungoval. Takže si myslím, že tam bylo zpočátku dost práce a ještě té práce dost bude. A na co jste skočili jako první, když jste se ujali teďko své, řeknu, vlády? Tak primárně jsme se museli vypořádat s některými kauzami, které provázely ten konec toho minulého období, minulé exekutivy, a to samozřejmě není jednoduché, zvlášť když ty kauzy můžou přímo, nebo nemůžou, oni opravdu ohrožovali chod svazu a zejména v oblasti marketingu a médií to bylo velmi tristní. Je pravdou, že i já z pozice normálního diváka jsem zaregistroval, že házené v televizi obecně, ale vlastně ve všech médiích házené ubylo. Byl to důsledek toho, že se s těmi marketingovými a televizními právy nenakládalo tak, jak byste třeba vy sám osobně chtěl? Jednoznačně. Po naší rychlé kontrole, tak ten marketing byl v podstatě a média byly ve stavu nula. Minimálně poslední 2 roky to bylo velmi, velmi zoufalé, takže my jsme museli na to primárně reagovat, vyřešit tu kauzu toho předání práv, kdy těsně vlastně před ukončením vlády minulé exekutivy došlo k předání práv mimo Český svaz házené za naprosto směšnou částku na dobu asi 7 let, což by překračovalo ještě fungování této exekutivy a to by paralyzovalo svaz na mnoho let dopředu. V té smlouvě bylo x nepojmenovaných vágních typů spolupráce, čili ta smlouva by paralyzovala marketing a média na strašně dlouhou dobu a s tím jsme se samozřejmě smířit nemohli. Nesmířila se s tím ani minulá exekutiva, protože to vyvedení se provedlo bez jejího vědomí. A my samozřejmě jsme udělali všechny možné opatření k tomu, aby se ta práva vrátila, abychom mohli marketingově a mediálně standardně fungovat. To, co jste říkal, že přišli, že ta házená nebyla v televizi, to je jenom důsledek té práce. Mimochodem, pokud se jedná o marketingová práva, samozřejmě potažmo o peníze, vždycky je to velká kauza. Už to teď vyřešené tím, že vlastníte všechna marketingová práva, sami si s nimi hospodaříte, sami si s nimi nakládáte a také máte sami tu zodpovědnost za to financování. Je to teď vyřešené?
Vyřešený to z naší strany je. My jsme s tou smlouvou se vypořádali s pomocí právníků. Jestli je to řešení finální, to víte, ještě není, neznáme reakce protistrany, ale my se teď samozřejmě cítíme držiteli práv a tak to s nimi nakládáme. Výsledek už je i zřejmý veřejnosti. Máme nové partnery a s nimi i marketingové příjmy a máme domluvenou smlouvu s Českou televizí o vysílání utkání extraligy a proto máme 25 přenosů po celou dobu sezóny, což je v krásném čase středečního večera až podvečera. To je pro nás prostě primární a tím bychom měli vrátit házené důstojné postavení. Víte, co je strašně fajn, že vy už teď nemusíte říkat, máme nějaké partnery, ale můžete být konkrétní, protože samozřejmě kdo házenou pozorně sleduje, tak ví, že nejvyšší soutěž má titulárního partnera, playoff má svého titulárního partnera. Zkuste být konkrétnější. Máme partnera uzavřeného momentálně na 2 roky s názvem Strabag Rail Extraliga se bude po celou tu dobu hrát. Dolaďujeme smlouvu na MOL, mezinárodní soutěž žen. Ano. A máme i partnera pro playoff extraligy a tím partnerem je Šance. Jak atraktivní jsou pro potenciální partnery reprezentační výběry, protože jak muži, tak ženy v posledním roce absolvovali na vrcholných akcích velmi dobré výsledky. Děvčata byla na mistrovství světa do 8. místa, vlastně muži 6. místo na mistrovství Evropy. Já si myslím, že tohle je fantazie. Určitě to fantazie, ono u těch reprezentačních družstev je to maličko složitější, protože partner samozřejmě chce být viděn. A na úrovni reprezentace se v domácím prostředí nebo na třeba šampionátech objevujete v tom roce pouze několikrát. Když máte štěstí, tak hrajete doma třeba 3-4 zápasy. A to samozřejmě partner, který chce být spojen s tímto družstvem, tak chce, aby byl vidět. A jestliže samozřejmě extraliga je něco jiného, ta je vidět každý týden a ta reprezentace je jenom v těch reprezentačních přestávkách a tam samozřejmě hraje důležitost to, co jste naznačil, jestli je ta reprezentace úspěšná. Pak samozřejmě i v tom té reprezentační pauze, kdy hrajeme utkání, je velký zájem a sledují to i média, sledují to i lidi, protože čekají, jestli bude úspěch ten, který jsme dosáhli. Takže samozřejmě zatímco u té extraligy jsme toho partnera více méně měli předjednaného už dávno, tak tady v té u reprezentační družstev budeme ještě chviličku hledat. Přestože česká házená už zažila historicky úspěšnější období, pamatujeme 72. rok a stříbro na olympiádě, pamatuju si v roce 1984 Dukla Praha vyhrála tehdy pohár mistrů evropských zemí, tak přesto stále se nám daří chrlit skvělé hráče. O Filipu Jíchovi nemá cenu mluvit, ale Iveta Luzumová, Lucie Hrbková, to jsou hráčky, které i v mezinárodním měřítku prostě toho spoustu znamenají. Je to produkt systému, anebo prostě jenom se sešla dobrá generace, dobrá parta? Obecně, když se budeme bavit obecně o systémech, zejména v týmových sportech, zrovna dneska jsem měl schůzku s předsedy dalších týmových sportů a olympijských sportů a všichni jsme si shodli, že ze strany státu je týmový sport velmi podhodnocen, velmi podceňován a že si teď neseme důsledky tohoto podfinancování, že jsme vlastně ve všech těch týmových sportech ustoupili ze svých pozic. A než budeme mít systém, který bude pravidelně produkovat dobré hráče, jako je to třeba balkánský zemí, tak to chviličku ještě bude trvat a ten stát se na tom prostě musí podílet. Fotbalisti začali vytvářet svoje akademie, podobný projekt akademie má také lední hokej. Jak je to s házenou? Jakým způsobem vy se chcete věnovat té úplně nejtalentovanější mládeži?
Každý svaz má nějaký svůj systém talentovaný mládeže, protože vymizel ten úplně ten centrální, který byl za totality, kde byly tréninková centra mládeže a střediska vrcholového sportu. To v podstatě se po revoluci rozpadlo a nyní má vlastně každý svaz nějaký svůj systém. Ale s ohledem na to, kolik peněz do toho systému teče, tak každý se opírá o nějaký svůj vlastní systém. Zpravidla je to systém, který podporuje ty nejlepší kluby. Navíc ty peníze nestačí. A protože ty peníze nestačí na to, tak se stává, že ty vybrané kluby bývají zpravidla někdy trnem v oku těch, kteří se do toho systému nedostali. A pak ten systém nefunguje skvěle, protože ta nedůvěra se přenáší do vztahu mezi těmito kluby. A my věříme tomu, že si tuto situaci stát uvědomí a že i tady do systému talentovaných mládeže nasype víc peněz. Jak moc je pro vás a vůbec pro celé házenkářské hnutí důležité z vašeho pohledu, aby z hnutí v podstatě nevymizely kdysi fantastické hráčské osobnosti? Býval to Michal Barda, teď vlastně trenéry národního týmu mužů jsou Jan Filip a Dan Kubeš. Karel Nocar se hodně zapojil, Filip Jícha má také samozřejmě do budoucna velké ambice. Je to pro vás tohle stěžejní? I směrem k motivaci malých dětí? Já si myslím, že samozřejmě výborné, když se zapojí bývalí hráči, protože ti by měli mít největší zkušenosti, měli by být potenciálně dobrými trenéry, dobrými manažery. To určitě. Myslím si, že v dnešní době ta doba těch vzorů je sice není nenávratně pryč, ale primárně se to dítě rozhoduje samo o svém pocitu. Když si vyzkouší ten sport, sedí mu, baví ho parta, rodiče ho v tom podporují, tak to je pro ně to základní. Takže naším úkolem, kromě těch vzorů, které momentálně po odchodu Filipa Jíchy zatím nemáme takové vzory, abychom mohli říct, toto je nejlepší hráč světa, my musíme sázet na to, aby to dítě bylo spokojeno s tím svým vlastním prožitkem. A naším úkolem je seznámit co největší počet dětí. Máte k tomu připravený nějaký projekt, dejme tomu házená do škol, možná už do školek, protože spousta sportů volí útok už do školky? Já si myslím, že boj o tu členskou základu samozřejmě existuje. Ale obecně si myslím, že pokud stát bude podporovat sport obecně, že to a děti začnou více sportovat, tak pak si myslím, že ten boj trošičku se otupí. Jsme přesvědčení o tom, že do školek ještě asi ne, ale naším základem naše projekty se opírají kromě spolupráce se školami, tak se opírají zejména o dnešní naše stávající kluby, který stojí mimo ten systém talentované mládeže. Tam chceme směřovat naše úsilí, protože tam můžeme najít talenty, kteří se můžou urodit i v té poslední vesnici. Tak, dnešní kávu uzavřeme tam, kde je to pro mě velmi příjemné, protože já se osobně hodně těším na mistrovství Evropy žen. Trošku si myslím, že máme velkou šanci udělat velkou díru do světa. Je to pravda? Já jsem vždycky ve svých prognozách trošku opatrný. Já si myslím, že ženy dlouhodobě prokazují velmi dobrou výkonnost a shrnul bych to tak, že rozhodně tam nejedeme bez šance. A určitě postup ze skupiny a představení se mezi těmi nejlepšími je v našich silách. Budu se těšit na to, že máte pravdu a budu si sám pro sebe a samozřejmě i vám všem přát, aby to na evropském šampionátu vyšlo. Díky za pozornost a zase za 3 měsíce zhruba na kávě s prezidentem. Naschledanou. Naschledanou. Pakliže vás cokoliv zajímá a chcete být tvůrci scénáře příští kávy s prezidentem, stačí napsat.